Takže, dámy a pánové, dobrý večer. A dámy a pánové, přátelé, rád bych vás přivítal na přednášku své kamarádky dlouholeté, kterou jsem si dovolil svolat do těchto prostor. Pozval jsem celou řadu lidí a přednáška je od začátku koncipovaná jako veřejná, ovšem s tím, že je veřejná, to znamená otevřená pro veřejnost. Je to přednáška na maximálně kontroverzní téma, nicméně kontroverzní témata na akademickou půdu patří, kam jinam by patřila. A řeknu jenom tolik, že kdo mě trošku zná a zná Pavlin příběh, je tady hodně takových, tak víte, že se nástupem islámu, problematikou expanze islámu v Evropě a v České republice zabývám poměrně intenzivně asi 6 let. A ten vlastně člověk, který rozhodl, nebo který mě nakopl na tu dráhu, tady stojí před váma. A celou tu dobu jako jakýmsi způsobem přemýšlím, jakým způsobem Pavlin příběh jako uvést tady do budějovického akademického prostředí a seznámit s ním studenty a přátelé a kolegy. Což jako nebylo vůbec jednoduché, protože zároveň jsem měl samozřejmě zábranu jako tahat politiku a tahat tuhletu záležitost na akademickou půdu. Tu zábranu jsem se někdy před Vánocem jako rozhodl přelomit, protože prostě byl nejvyšší čas. A kdo jste dneska popoledně sledovali noviny, tak víte, že jako je to téma na výsost aktuální, protože v Paříži, že jo, došlo k dalšímu mahometánskému útoku na redakci novin Charlie Hebdo, které byly známy tím, že léta si dělali legraci z Mohameda a z islámu, což samozřejmě islám nepřipouští. A já jsem se to dověděl, zatímco jsem jako vedl vysokoškolskou přednášku. Zrovna v tuto chvíli pokládají zástupci iniciativy Islám v České republice Nechceme Beatrice Radosa a Jarda Formánek Kytici před francouzským velvyslanectvím. A tady už fakt nemá cenu mluvit o terorismu, tohle je normální válka proti evropské kultuře a evropské populaci. A já bych vám tady všem rád sdělil, že v té válce jako míním stát v první linii a příští týden bude iniciativa IVČRN uspořádá, ještě nevíme kdy, a tak tomu se dohodnout, v podstatě velkou demonstraci v Praze. A nyní, dámy a pánové, Pavlina Vítarová. Všechny vítám, spousta z vás mě zná a ti, co mě neznáte, mě dneska zrovna poznáte. Doufám, že to bude milé a příjemné. Takže já bych asi začala tím, jak jsem konvertovala, proč jsem konvertovala, je to můj příběh. Příběh v podstatě ztracené duše kdysi dávno. Takže bych začala úplně jednoduše. Mám tady pár slajdů, potom bude samozřejmě nějaká diskuze. Takže se nezapomeňte psát dotazy a utvrdit se v tom, co chcete nebo nechcete vědět. Takže kdo jsem a proč jsem tady? Můj otec byl pravoslavný, respektive stále je křesťan ze Sýrie, maminku potkala klasicky, jak to bylo v 70. letech běžné při studiích v Brně. 3 roky jsme žili v Alžíru, poněvadž tam tatínek plánoval ropné vrty a na základní školu potom do svých zhruba 11 let jsem chodila v Sýrii, ale po rozvodu rodičů jsme se vrátili v roce 90, v podstatě po revoluci, natrvalo do České republiky, respektive tehdy ještě do Československa. A do Sýrie jsem samozřejmě nadále jezdila každý prázdniny, naposledy v roce 2002, což mi bylo 23 let, protože naši měli spolu i po rozvodu velmi krásný vztah a nikdy v sobě necítili žádnou zášť. Takže cizinkou v obou světech. Málo kdo si to dřív uvědomoval, možná teď, když jsou smíšená manželství mnohem běžnější a častější, že jste strašně vykořeněný, nikde se necítíte doma. V Sýrii jsem byla taková ta drzá Evropanka, v Česku jsem byla taková ta utáplá Arabka. Navíc kulturní rozdíly, neúplná rodina, samozřejmě šikana, takže jsem byla takový ten malý čmon, který měl individuální plán, takže jsem dvakrát ročně lítala, co by 8leté dítě do Československa, abych vůbec mohla mít českou školu. A potom, jak šel čas, v roce 2004 se mi narodila dcera, v tom dobou jsem byla svobodnou matkou a chodila jsem do mešity vlastně už před 20 lety, protože arabština, nějaké hledání kořenů, taková ta širší rodina, přesně to, co v dnešní době jakoby
české společnosti vyčítáme, to, co se teď jakoby totálně drobí. Mezi tím nikdo samozřejmě nevyčítal mateřství, nebo že jsem kariéristka, nebo že chci tvořit kariéru a k tomu mít dítě. Hrozně hezký a to, co spoustu ženám konvenuje, je to, že se tam klade opravdu velký, aspoň opticky, velký důraz na velkou rodinu, na hezké mezilidské vztahy, pospolitost, takový ten klid, to vše, co islám nabízí. Když přijdete do mešity na dny otevřených dveří, pohostí vás čajem a jsou k vám hrozně milí a pohostiní. A co mě tehda velmi zaujalo, status ženy jako matky. Přesně to, že v dnešní době matky jakoby nejsou to, co tvoří naši společnost. Teď je hrozně důležité, aby ženy byly schopný fungovat, pracovat, ale to, že je žena matka a stará se o děti a o ten rodinný krb, se na to poněkud trošičku zapomíná. A to, co mě hodně inspirovalo, že v islámu najde každá žena muže. A proč ženy konvertují? Já jsem konvertovala a většina holek konvertitek, které jsem znala, tak ne proto, že by napřed potkali nějakého krásného muslima někde na pláži, ale poněvadž se o islám jako o duchovní cestu zajímají a posléze teprve konvertují. Hledali řád, místo v životě, určitou jistotu, právě tu rodinu. A co oproti křesťanství islám nabízí, nebo na čem staví, že je naprosto neměnný. Neměnný, neměnil se, nemůže se změnit. V podstatě poslední reforma byl Abdul Vahab, čili vahabismus, to je takzvaný reformovaný, pravý, očištěný islám. Slibuje, že nám realizací určitý mantinely vždy máte někoho, kdo se postará, pomůže, navrhne do šarie správné místo a vedení. A pak také to, že k islámu je konverze hrozně, hrozně snadná. Pak začnou takový ty drobný krůčky typu, no už chodíš do mešity, víš, co islám je, a teď si vem, že by tě venku zajelo auto a umřel bys jako nemuslimka. A to by asi každý nechtěl, protože jedinej, kdo se dostane bezpodmínečně do ráje, je někdo z nějakého přírodního kmene, kdo o islámu nikdy neslyšel, protože my všichni, kteří islám známe, tak na něj musíme přistoupit. Pak je takzvaný love bombing, všichni vás mají rádi, je to fakt, jak kdybyste byli, nevím, hrozně euforičtí, konvertujete, najednou máte okolo sebe spoustu přátel, všichni vás milují, neustále vás zvou na návštěvy, a člověk zatím nevidí nic špatného. Pak samozřejmě to, že lépe konverzi neodkládat, je dobré zemřít jako muslimka, když člověk o islámu ví. A pak se dostáváme k tomu, že vám začnou lidi se ptát nebo vyčítat, když si přece o islámu věděla spoustu věcí, tak proč si konvertovala, když si potom začala zjišťovat, že ne všechno je takové, jaké si představovala. A jde o to, že vše důležité se dozvíš až po šahádě, typu hijab nosit nemusíš, kamenování není součástí šarie, to, co se děje, dejme tomu Afghánistán, Pákistán, to dělají ti špatní muslimové. A jak jsem poznala islám zevnitř? Já jsem měla velkou výhodu, že jsem měla už dítě s nemuslimem, s Čechem, a to mi jakoby pomohlo potom tu celou cestu v islámu lehce změnit, tomu se samozřejmě dostaneme. Takže po konverzi začnete se stýkat jenom s muslimkama, protože vlastně proč ne. A dostáváte se k tomu, že začnete víc studovat Korán, víc se zajímat o hadísy, o suru, o síru, o život proroka Mohameda. A zjistíte, že musíte naprosto zavrhnout hudbu. Prostě byly holčiny, co sbírku CDček z Austrálie, co si dovezli, tak to okamžitě vyhazovali, protože tam může zpívat muž. A nebo můžete si broukat písničku počas modlitby. Špatně, haram, peklo. Divadlo, jsou tam muži, je tam tma, může na vás někdo šahat. Kino, samotná žena, respektive muslimové, do kina nechodí. A samozřejmě existuje arabská kultura, nikoli však islámská. Pak samozřejmě, co smějí a nesmějí děti, stalo se mi to, že jsme byli na návštěvě u jedné muslimky, která jsem přijala nás z Kanady napravovat, protože jsme nejhorší uma na světě. Ona měla tehdy 7letého syna, já 3letou dceru. Bylo to v zimě, takže dceři jsem sundala samozřejmě kombinézu, ona pod tím měla tričko a punčucháčky, tak jak běžně si děti na návštěvách hrají. Tak jsem samozřejmě dostala vynadáno, že je nahá, že je vidět její aura a on by mohl být její muž, tak ať se uklidním. Pak zjistíte, že nemůžete slavit Vánoce. Proto třeba islámské kongresy v České republice se dělají počas Vánoc, aby ty rodiny se naprosto zpřetrhly mezi nimi vazby. Narozeniny. Narozeniny jsou haram, protože
oslavujete každý rok, co jste blíže hrobu. Svátky nemají s islámem nic společného. Pak zjistíte, že výtvarka, hudebka, tělocvik, nemůžete kreslit, nemůžete malovat, zobrazovat postavy, bytosti živý. Hudebka nejhorší je samozřejmě flétna, protože šejtán svedl Adama pískotem na flétnu. Tělocvik do 3. do 4. třídy maximálně, pak už ty děti musí být rozděleny. Proto se často stává, že konvertitky a manželky muslimů, cizinců, se potom počas 3. až 5. třídy většinou stěhují do zemí svých manželů, aby se tady tomuto vyhly. Jak jsem vedla dawa a džihad. Džihad není jenom džihad mečem, i když to je též nedílnou součástí šaria, ale je to i třeba džihad srdcem, džihad s dobrými skutky. Už jenom to, že muslimka nosí hijab, tak dělá džihad. Že vlastně dává najevo, že je někdo lepší než ta většinová společnost. A pak samozřejmě, když se člověk do té skupiny dostane, tak nekonvertujete proto, abyste islám flákali, ale takže se snažíte jít po těch původních pramenech, po tom, co je dle islámu správné. Takže potom získáte, nebo já jsem to tak měla, ambice být nejlepší. Přece když už jako jednou se rozhodnu pro něco, tak v tom chci vynikat. Měla jsem výhodu arabštiny, znalost prostředí, potom jsem s holčinama dělala darsy, četli jsme si hadísy, vysvětlovali si hadísy, cizinky učili češtinu. Samozřejmě Munib al-Ravi si mě vybral jako tu, která zprostředkovávala v podstatě z těch veřejností, takže televize, rozhlas, divadlo, od Evropské unie jsme dostali peníze na divadelní hru Identita je na náš islám. Projeli jsme Českou republiku, Slovensko, v Berlíně jsme 2 dny hráli, protože pro růst islámu je vlastně potřeba využít všech možností. A hijab, později jsem začala nosit i nikáb jako symbol podmanění si společnosti. A já jsem to tak i vlastně brala, potom se velmi řekli diskuzi k tomu dostaneme, že muslimky, které nosí hijab, jsou lepší jak ty, které ho nenosí, a ty, které jsou nikábí, ty, které nosí nikáb, tak jsou ještě lepší než ty, které nosí hijab. A vlastně se i takhle hodně v mešitách rozdělují, že munikabát se prostě s těma muhadžabát vůbec nebaví. Islám zevnitř 2. A potom asi rok po konverzi, rok a čtvrt, jsem se vdala, protože pro muže polovinou islámu je svatba, respektive sňatek, tím má z poloviny splněno a jak jsem jí říkala, každá žena najde svého muže. Bylo to i z Bombaje, a já jsme se potkali. Můžeme si prosím vás, já nedostupím, můžeme si všichni vypnout zvuk u telefonu, aby nás po každý 5 minut něčí telefon nerušil. Je to možný? Já vám děkuju. Takže muslim in Bombaje. Viděli jsme se 2x, samozřejmě počas mého divadelního působení v Praze. Po třetí jsme se vzali s tím, že samozřejmě láska v islámu jako taková není důležitá, to vám řekne každý. Většina holek se dávala, dejme tomu, po 14 dnech, protože nejdůležitější je, aby se modlil, aby zvládal modlitbu pokrytců, což je ranní fajr, někdy mezi 2. až 5. hodinou ranní vajetě kolem 2. Že láska buď přijde nebo nepřijde, ale nejdůležitější je, aby byla žena nějakým způsobem zabezpečená, děti vychovávala jako muslimy, takže tehdy jsem to tak i bral. A pak samozřejmě, co nejdůležitější sňatek, nemocnost poznat manžela, láska není důležitá, o tom jsem hovořila, děti musí být muslimové. A teď se dostáváme k tomu, že muslim si může vzít nemuslimku, nemůže si vzít káfiru, nevěřící, ale může si vzít ženu knihy, židovku nebo křesťanku. Nemůže si vzít mušri i politeistku, mušriky. Ale muslimka si nesmí vzít, nemuslimka si nesmí vzít muslima, protože se počítá s tím, že ženy jsou od přirození slabé, neschopné se rozhodovat sami za sebe, a když on by po ní chtěl, aby mu vařila vepřové, ona by to samozřejmě udělala a tím pádem by zradila islám. Pak samozřejmě tlak na praktikování, jakmile začnou být nějaké první problémy v manželství, samozřejmě po tak krátké době přijdou, tak se dostáváte do situace, že začnete o sobě strašně, strašně pochybovat. A co je úplně nejjednodušší, když je člověk věřící, začne se víc modlit. Takže kromě pravidelných 5 modliteb potom přichází nepovinný, nejdůležitější jsou noční, takže člověk celou noc nespí, modlí se, umývá se. Nedostatek času a strach, že jsem stále špatná muslimka, protože takový ten základní úzus je, že peklo patří ženám za to, že planě tlachají a hovoří se svýma kamarádkama o nepodstatných věcech a ráj mužům. A lidskou přirozenost islám nepotlačí.
Já jsem si totiž zpočátku, tím jak jsem vyrůstala v Sýrii 11 let a měli jsme spoustu kamarádů muslimů a slavili jsme s nimi Ramadán a podobně, si myslela, že si můžu vybrat to hezký, prostě dávat zakát, almužnu, starat se o chudý, navíc budu chodit jenom zahalená, tím jakoby nikomu neuškodím. Ale postupem času člověk zjistí, že vybrat si jenom to hezký nejde, že musí brát islám takovej, jaký je. Ale nemůže ho kritizovat, může říct, že zatím duchovně a duševně nedospěl k tomu, aby všechno pochopil. Pardon. Takže nemůže říct, že prorok byl pedofil, když si vzal Ajšu v 6 letech a v 9 letech ji souložil. Nemůže říct, že tresty za cizoložství kamenování jsou barbarské. Může říct, že to chápe, že je to od Boha, akorát, že zatím nedospěl do situace, že by to sám praktikoval. A pak mi vlastně došlo, že tohle, byť jsem si já nějakou cestu vybrala, že to rozhodně není cesta, díky tomu, že jsem vyrůstala ve společnosti, kde nějaká pluralita názorová, že tohle není to, co bych si přála pro svoji dceru. Že já díky tomu, že jsem vyrůstala v nějakým multikulturním prostředí, jsem si tu cestu vybrala, ale ona by tu možnost už neměla. A pak je tady úryvek ze Sury ženy. A muži zaujímají postavení nad ženami proto, že Bůh dal přednost jedním z vás před druhými a proto, že muži dávají z majetků svých. A ctnostné ženy jsou pokorně oddány a střeží skryté kvůli tomu, co Bůh nařídil střežit. A ty, jejíž neposlušnosti se obáváte, varujte je a vykažte jim místa na spaní a bijte je. Jestliže váš jsou však poslušný, nevyhledávejte proti ním důvody a Bůh je věru vznešený, veliký. To je přesně to, že muž může být ženu, třeba za to, že mu špatně uvaří, ale nikdy nesmí zbýt tak, aby s ním nemohla souložit a nesmí být do obličeje. Potom další část. Islámská misogynie po Česku. Velký rodiny, mnoho nových muslimů fungovaly tady dovozy manželek. Pákistánec si nechal dovést 14-letou manželku, vzali se podle šarii v mešitě. Samozřejmě před českými úřady to není platný sňatek, ale pro věřícího člověka je mnohem důležitější. Rozvedl se s ní, dovezl si další a takhle třeba 10 během 5 let. Pak taky neustála kontrola ve veřejném prostoru. Vy ty muže neznáte, protože ženská a mužská část v Praze i v Brně byly odděleny. V Praze to bylo závěsem a dveřma, byly to dvě různé místnosti, v Brně to byly schody do patra. Takže ty ženy maximálně znají manžela svého a možná jeho kamaráda, nějakého směnárníka, ale ti muži vás znají naprosto přesně podle dětí, podle toho, jak nosíte šátek, jestli jste manželka Maročana nebo Syřana. Samozřejmě tajná polygamie byla naprosto běžnou. První manželku si vzal v mešitě a pak třeba na úřadě, takový ten první oficiální sňatek, a pak další, třeba aniž by ta první žena o tom věděla, si brali běžně v mešitě. Já jsem sňatek měla jakoby islámský, ale v roce 2007 to nebylo v mešitě, protože už tehdy Munir s Dželalem nechtěli oddávat přímo na půdě mešity, protože 80% sňatku se v zápětí během měsíce rozvádělo. Takže s tím nechtěli mít nic společného. Takže jsem se vdala ve vedlejším domě v jiném patře, potom jsem mnou podepsala smlouvu. A rotace konvertitek od umírněných k fanatikům, to je hodně zajímavý, protože spousta holek třeba, když muslima potkali v Brně na diskotéce, vzali se a začali islám studovat, tak zjistili, že on je natolik umírněný, že nevyhovuje tomu, co oni od islámu očekávají. A takže se potom rozváděli a brali si v podstatě mnohem, mnohem rigidnější, fundamentálnější. Potom, co jsem zjistila o islámském domácím násilí, tak já jsem od manžela utekla po 6 týdnech, protože po takovýto domácí peklíčko nepředpomíletěla pánev, pak žehlička. Pak jsem řekla, že se s ním chci rozvést, tak mi řekli, že když vydržím rok, dva, ono si to sedne a zvyknu si, že jsem rozmazlená Evropanka, která si neváží svého manžela. Takže potom jsem volala do Kuvajtu šejchovi, aby mi rozvedli, že opravdu s ním žít nechci, že v takovém vztahu prostě štěstí nebude, nenajdu. A to byl právě ten problém, protože existuje asi 6 způsobů mužského rozvodu, ale jenom jeden ženský. A vychází to z hadísu, kdy za prorokem Mohamedem přišla žena, že její manželství též není takové, jaké si představovala, a on se jí zeptal, co dostala jako věno. Tak odvětila, že zahradu. A vrátíš tu zahradu? Ano, vrátím, chci být svobodná. Tak vrátila zahradu. A teď si vemte, že do smluv spousta Češek konvertitek si dává to, že chtějí naučit Korán. Takže možnost ženského rozvodu v podstatě nulová.
Takže já jsem vrátila prstínek a o půlnoci mi moje nejvíc nejlepší kamarádka, která potom samozřejmě dopadla stejně jako já, odvážela z Prahy. A to je přesně všechno to, co pomáhá růstu islámu u nás, že holky, které od islámu odejdou a mají s muslimem dítě 1, 2 až 5, tak mají velký strach o tom hovořit, protože jim v podstatě nikdo nepomůže. Trestem za apostázii je smrt. Pak se dostanete do situace, že máte strach sundat hijab, když vám potom někdo řekne, že ho tady můžete sundat, protože se vám nic nestane. Není to pravda, protože ta uma je sice malá, ale natolik semknutá, že vás vždycky pozná, jak jsem právě říkala, třeba podle toho dítěte. Nemáte se kam stěhovat, schovat, musíte se odstěhovat, musíte si hledat nové... Pardon. Schovávání, stěhování. Právě s konvičkou jsme kdysi v roce 2009 byli v zoologické zahradě ještě s hijábem a potkala jsem tam svého valího, vlastně toho, kdo mě oddával. A to byla fakt šílená hysterie, protože jsem zjistila, že se strašně bojím i v tom Brně a že by právě zjistili, že mám na sobě barevný hijab, mám na sobě jenom džíny a jenom tuniku a že opravdu se nechci dostat do žádných šílených konfliktů. A zavedený organizace vás jako ex-muslimku nepodpoří. Problém ještě u toho domácího násilí, které je samozřejmě i v českých společnosti, v českých domácnostech, je ten, že když teď to budu brát z pohledu ženy, když vás tříská ten nějaký pepík, tak protože je ožralý, je to debil, je to kretén a většinová společnost má nějaké mechanismy, jak to odsoudit, jsou tady možnosti, jak to řešit. Kdežto v islámu je tohle všechno haram. Pro ženu je intimita a zakázané hovořit o tom, že jí bije, kdežto to, že on jí bije, je v podstatě nějakým způsobem povoleno. A vlastně tou dobou, kdy jsem od islámu odcházela, tak byla e-mailová korespondence mezi Eduardem Palíškem a Munibem Hasanem. A ještě k té příloze. Karim a Silva jsou problém. Silva všechno vyžvaní, Karim se asi neumí vůbec ovládat a hraje si na špiona. Toto je obrovské bezpečnostní riziko. Pavla je nebezpečná, přesně jak napsal ten islamofob, jak jsem přeposílal v SMS. Je jejich velké SO a nesmí o ní přijít. Ale tato situace se nesmí zvrhnout v linčování nějaké bývalé muslimky. Naopak, to, jak se komunita zachová, bude ukazatelem její zralosti. Toto je velká zkouška, ve které, když neuspějeme, můžeme moc ztratit. Situace, kdyby byla vážně odsuzována a někdo by ji napadl, jak Karim sám hrozí, že by ji rád viděl mrtvou, by byla pro média takový solo kapel, že bychom se z toho už těžko dostali. Bývalá muslimka zavážděna zemství nebo jenom bývalé muslimce vyhrožováno smrtí, to se nesmí stát. Je to otázka komplexní strategie, ale já si myslím, že na Pavle si nikdo už nic nevezme. Spíš je potřeba se teď ovládnout a na okolí odpustit a neřešit ty tolik. Ignorace ji ublíží nejvíc. Přemýšlela jsem, jak ji donutit, aby se odstěhovala, ale o tom až osobně. Takže to, že by mě zabili, by poškodilo obraz islámu v České republice. Takže to si nedovolí. Takže další. Proč ženy jako já konvertují? Jak jsem říkala, svobodná matka, najednou jste v situaci, že jste v totálních srčkách, nikdo vám nějakým způsobem nechce, neumí pomoci a navzdory všem proklapacím potlačíme variabilitu ve vztahových preferencích. Buď chceme, aby se ženy vzdělávaly, užívaly si a kariéra a pak v 25, 26 po vysoké škole zjistí, že by si přáli třeba i rodinu a mateřství. A najednou tady jakoby není prostor, protože ta diverzita zase taková rozmanitá není. Pak jsou to samozřejmě neprůbojné submisivní ženy, které tam čekají ochranu a jistoty, aniž by si uvědomovali, že když si najdou nějakého pána, který ji třeba nějakým způsobem poníží, ale zároveň miluje, tak by udělala mnohem lépe. Pak osamělé úspěšné, o tom jsem hovořila, byla tam spousta biochemiček, lékařek, inženýrek, které ve 30 zjistili, že jim skončil vztah, který si pěstovali od gymnázie a najednou nemají kde koho najít. A právě toužili po rodině a mateřství. A pod... děkuji. A zahořklé dominantní, takové ty, které chtějí dokázat světu nebo najít svět, kde najdou uznání. A to jsou potom ty, které se nejvíc zahalují a dávají pozor i na ty ostatní konvertitky, aby dodržovali přesně to, co se od nich očekává. A proč jsem se stala islamofobem? Protože v islámu nakonec nikdo nenajde to, co hledal. Je to jedna velká lež. A žena a vlastně i muži jsou pouhým nástrojem expanze. A nejhorší na tom je, že mlčení a tabu islámu pomáhají. A
jak řekla kamarádka, která mi tehdy pomáhala a pak dopadla stejně a teď je rozvedená a skrývá se a otec vyhrožuje jemu synovi, že ji zabije, protože jsou vepřožrouti a alkoholici, tak jednou řekla, že islám by nepřála ani svému největšímu nepříteli. A vlastně nějaký krátký stručný závěr, co s tím. Nehledat v islámu to, co máte vlastně na dosah ruky, v sobě, v přáteli, v rodině. Co jsem poznala spoustu mých kamarádů, třeba odsaď z Bioly, jsou přesně ten typ lidí, kteří si umí najít to svoje místo na slunci, protože vědí, že ty rodinný a přátelský vazby jsou nesmírně důležitý, že jakmile ty rodiny se rozpadají, tak potom ty lidi něco podobného hledají, ať už islám nebo v jakýchkoliv jiných sektách. A nestydí se být sám sebou, ať už je to sexualita nebo jiný životní postoj. A uvědomit si, že tato společnost může být a je dobrá a nejenom pro nás, ale i vlastně pro ty, kdo jsou dnes muslimy. Protože největší oběti islámu jsou muslimové samotní, protože, jak jsem říkala, žádná reforma není možná a v podstatě nemůže ho odsoudit. Když miliarda je umírněných, tak proč není schopná zatočit s tím půl milionem ortodoxních? A taky si uvědomit, že můžeme mít děti a rodinu a neznamená to konec mládí. To je asi tak stručně o mém životě, cesta tam a zase zpátky. Takže myslím, že teď bude zhruba nějaký čas na diskuzi volnou. Doufám, že vás to nějakým způsobem zaujalo nebo potěšilo. Díky za pozornost. Já teď předám s dovolením mikrofon kolegovi Alešovi Tomčalovi, protože bych byl rád, aby byla ta diskuse jako taková prostě férová. Já jsem zaujatý, samozřejmě to je Aleš méně. A kolik je hodin, bych jenom potřeboval vědět? To 6, dobře. Protože chci předeslat jednu věc. Musíme opravdu drsně skončit 7, úderem 7, kvůli tomu, že Pavla jde dál do práce. Pak jako nějakou kulárovou debatu bychom jako mohli vést a při nejmenším jako pořadatelé jsou zvaní, a on se nám určitě vleze více lidí, do salonku u Flíčku, kde jako půjdem tak nějak na večeři. Určitě se nevlezem všichni, ale myslím, že jako kdo bude mít něco jako fakt důležitého, tak se může připojit, jo, až potom při tom odchodu. Těch 7 poprosím o rychlý a kultivovaný odchod. Tak děkuji. Já si zahájím diskuzi teda. Já pokud se chcete něco zeptat, že? Ano, mě paní Lusa zapojala, že to na konci se sama zmínila, že existují umírnění a radikální muslimové. Já osobně si myslím, že to je pravda. Je to terminus technicus. Samozřejmě, ti umírnění jsou ti, kteří, jak jsem říkala, to nemůžou odsoudit. Protože zároveň by byly odpadlíky, munáfikům. Jde o to, že když jsem to potom vlastně řešila i s holkama, s muslimkama, třeba konkrétně s tou, která mi pomáhala, ta říkala, že vlastně nejhorší jsou tady ti umírnění, že když si najde někoho bousatýho se zkrácenýma suna kalhotama, tak ví, do čeho jde. Jenže ten rádoby umírněný většinou po narození prvního dítěte se dostává do té situace, že i kdyby nakrásně chtěl být umírněný, tak chlapíci v mešitě ho donutí být radikálním, poněvadž on není schopen si došlápnout na to, aby nosila hijab. Málo aláhuje. Přesně tak, málo aláhuje. Byly i holčiny, které si prostě hijab dávali na záchodě v umývárně v mešitě, ale nesmělo se to o nich vědět, protože potom ti chlapíci fakt měli taky to pětličko, protože se dostávali do situace, že byli sami ponižováni. Přesně tak. Umírněný muslim je odpadlík, tak. Já bych se chtěla taky zeptat, když jste teda opuštěla svého manžela, měla jste vlastně dítě, bylo to těžké, nebo jste musela detailně, jak to probíhalo? Takhle, já jsem to dítě měla s Čechem a až po 3 letech, po 2 letech jsem konvertovala a až po dalším roce jsem se vdala za toho Inda a brala jsem to jako hrozně hezký čin od něj, protože on za to dostává hasanát, ten muslim, když si vezme ženu s dítětem, on za to dostává spoustu dobrých skutků. A brala jsem to, že budu zajištěná, budu mít konečně tu rodinu, po které jsem vždycky nějakým způsobem toužila. Ale jak jsem od něj odešla, ano, bylo to
A tohle se všechno dělo v Praze. Já jsem z Brna hned po svatbě odjela do Prahy. Tam jsem zjistila, že byt 2KK ještě sdílíme s nějakým Syřanem, takže já jsem se doma chodit zahalená. Myslela jsem z toho pokoje, z té ložnice, že jsem vlastně žila na jedné posteli, mezi jednou posteli a skříní, chodit do kuchyně, nesměla jsem vařit, nedostávala jsem peníze. Vlastně jsem ho živila ze svý mateřský a zjistila jsem, že veškeré své finance, které pracoval jako ajťák, posílala své rodině do Bombaje. Jak jsem odešla, začala jsem opravdu přemýšlet nad tím, už vlastně během 14 dnů, když mě zbyl a nutil mě chodit i s astmatickým záchvatem v zimě nakupovat a čekal za pokladnou, jestli opravdu ten nákup odnesu nebo ne, tak jsem si řekla, že jsem asi špatná, že jsem udělala něco špatně, že se nechovám jako dobrá žena, jako dobrá muslimka, takže jsem se začala víc modlit. Čím více člověk modlí, tím víc zjišťuje, že vlastně žádná pomoc vrchu nepřichází. Takže jsem jezdila do Brna, jezdila jsem právě za Munibem Hasanem, který taky participoval nějakým způsobem na té svatbě a zatím Badrem Al-Ravim, který má moment, Badrem Eknajfitem, který má školu Al-Firdaus z Praze, je to Kuvajťan, aby mě pomohli, že vlastně oni byli ti, co by mě měli zastupovat i v rámci rozvodu. A dávali od toho ruce pryč, že jsem se rozhodla, že se ožením a že jsem měla si uvědomit, že to není úplně jednoduchý. A potom ten mail, jak se tam hovořilo o Silvě, tak to byla tou dobou moje výborná kamarádka, která mi dávala najevo, že žena může být doma, neposlouchat hudbu, nekoukat na zprávy, nechodit s dětma ven a chodit celá zahalená. A tak mi tehdy řekla, že věděla o věcech, které byly v rozporu s tím naším manželstvím, ale poněvadž já už jsem se rozhodla, že ten sňatek chci vykonat, tak ona mi ho nesmí rozmlouvat jako muslimka. Nemůže udělat nic pro to, abych se rozvedla nebo abych se ho vůbec nevzala. Takže potom se to právě řešilo s tím kuvajským šejchem, který řekl, že to samozřejmě chápe. Takže já jsem tam nechala snubný prstýnek, vzala jsem autosedačku, kufr a odjížděla jsem do Brna. A pak jsem se skrývala. Zhruba rok jsem měla ochranku, protože jsem byla v situaci, že nebylo bezpečné ani vycházet z domu a odvést dítě do školky. Navíc tou dobou mi maminka umírala na rakovinu, takže to bylo takový, že mi chodili anonymy typu, že díky tomu, že jsem špatnou muslimkou, tak mi maminka umírá, že je to všechno vlastně na mý triko. A dostáváte se do takový šílený schýz, že opravdu začnete přemýšlet, jako opravdu jsem tak hrozně špatná, že nejsem schopná žít nějaký normální život. Ale pořád jsem dopadla hrozně dobře, díky tomu, že jsem s tím to dítě neměla. Protože kdybych to dítě měla, tak dítě patří matce, syn do 2 let, a dcera do 7 let. Pokud se ta žena znova vdá, tak dcera musí jít do rodiny bývalého manžela, protože nový manžel není mahram, není její příbuzný a mohl by si ji vzít též za ženu. Takže já jsem vlastně díky tomu, že jsem si jasně stanovila to, co chci dokázat, tak jsem vlastně hrozně rychle jako by z toho sňatku se mohla vypořádat. Ale pak to trvalo spoustu týdnů, my jsme se rozvedli. Ještě někde v Brně bych našla smlouvu, kde je napsáno, že po něm nic nechci a nikdy po něm nic chtít nebudu a nechám ho na pokoji. No, takže to bylo asi celý, ale potom se právě stává to, že ty holky, vemte si, mají 3-4 děti, přestali pracovat, byly třeba slečny, které studovali zdrávku, vzali si Maročana v 17 letech proti vůli rodičů, ale v podstatě jenom vzal ten muslimský církevní snětek. Přestali studovat, protože museli šahat na muže, což se samozřejmě nesmí. Přestali chodit do mešit. To je taky hrozně zajímavé, jak fungují mešity v Evropě, protože pro každou muslimku je lepší, když se modlí vedle své postele, takže aby vůbec nevycházela z domu, kdežto v Evropě a v zemi, kde dominantním náboženstvím islám není, funguje jako komunitní centra, takže se ještě respektuje a toleruje, že tam ty ženy chodí, aby se potkávaly. Ale je mnohem lepší, aby tam ty ženy vůbec nechodily. Já jsem se trochu ztratila. Jo. Takže nemáte potom žádnou možnost z toho sňatku vymanit, no, protože nikdo vám nepomůže a jde o to, že ten muž udělá všechno pro to, abyste ty děti neměla. A nejde o to, že je chce mít on, ale jde o to, abyste je neměla vy a nevychovávali náhodou jako nemusí. Poprosím další dotaz. Já se vám to zeptám, jak to bylo všechno vnímala vaše dcera. Tak jí tou dobou byly 3 roky a právě začala chodit do školky, právě protože ve školce měli flétnu,
besídky, představení pro rodiče, oslavy svátku matek. A teď mi to začalo všechno docházet, že jsem holkám ještě řekla super, Zojka hraje na flétnu a jak hraje jako na flétnu? Říkám, normálně ve školce, děti hrají na flétnu. No a to se dostane do pekla, protože šeptá se do Adama pískotem a nejhorší ze všech hudebních nástrojů jsou právě dechové nástroje. Pak zjistíte, že vlastně neexistuje něco jako islámská hudba. Existuje arabská, perská, afgánská, ale islámská hudba neexistuje. To jsou pouze našídy za doprovodu maximálně bubínku a zpívané maximálně mužským hlasem. Protože to všechno odvádí od toho náboženského života a můžete si třeba díky tomu, že si budete prospěvovat, zmeškat modlitbu. Moje máma, já jsem měla velkou výhodu v tom, že jsem měla hrozně rozumný rodiče. Díky tomu právě nebyl třeba problém s tou konverzí, že to nebylo tak. A podívej se, jak dopadneš, protože naši rodiče měli krásný vztah a nikdy jsme nic takového jakoby ve svém okolí nezaznamenali. Ale zpětně viděno právě díky tomu, že i když ta žena prožívá sebe horší vztah, tak o tom nemůže hovořit. A mý rodiče vždycky byli na mý straně, takže opravdu byli ti, co mi strašně moc pomohli. A brali to, no prostě udělal jsem chybu, udělal jsem jednu z největších chyb ve svém životě, bohužel musel jsem se z toho poučit. Prosím? Neviděla v tom problém, protože jsme 11 let žili v Sýrii, táta Arab, byť křesťan. A zpětně viděno, to byli právě ti špatní muslimové, ti, co nepraktikovali. Že k nám chodili na Vánoce na návštěvy a chodili jsme po svatbách a po večírcích. Prostě brali to, jako spousta lidí tady bere křesťanství. Vánoce, Velikonoce, jediná přidaná hodnota. Velkou výhodu mají ty, kteří nekontaktovali, ty vztahy fungují nějakým způsobem standardně běžně, protože on na ně nemá žádnou páku. A pokud si vezme muslimku, v podstatě třeba konvertitku, protože já budu hovořit za konvertitky, tak potom začíná takovýto postupní utahování. Sundej barevný šátek, vem si jednobarevnej, přestan chodit ven. A ona vlastně si o něm ani nemůže nic zjistit, protože muslim o muslimovi nesmí říct nic špatného. Takže ona, kdyby se nakrásně zeptala jeho kamarádu, tak oni ho vždycky budou krýt. Nebo každou modlitbou a každou šahádou se vám vlastně mažou vaše hříchy. Takže on, kdyby spal se všema rukama na diskotéce, pak se pomodlí, tak je zase všechno v pořádku. A začíná tedy zase s čistým listem. To třeba i muži, jsou jedlo dneska, že bojovníci v ISILu, myslím, že se u nich našla spousta kokainu, jestli můžou nebo nemůžou fetovat. Když jsou muslimové na džihádu, tak můžou jíst i vepřový, můžou pít alkohol, protože to dělají pro vyšší zájem. Takže vlastně ta omluva je tam vždycky, pro muže. Takhle, existuje samozřejmě ta klasická očista před modlitbou, jako umýt si obličej, ruce, nos, uši, nohy. Pak existuje velká tzv. Hosl, ta se dělá po souloží, muž může ejakulovat maximálně dvakrát po sobě bez sprchy, takže neustále stres, umývat se, ženu taky, ale jde o to, že peklo je vyhlazeno ženám, jak jsem říkala, a stačí, aby třeba během modlitby neměla ponožky nebo jí koukal pramen vlasů, a to je přesně ten pramen vlasů, za který bude v pekle viset. Takže se dostáváme do situace, že muslim na jednu stranu nikdy neví, jestli koná dostatečně dobrý skutků, protože se říká, že může být i hřích za zrnko hořčičné, za váhu zrnka hořčičného, které ty váhy překlopí v jeho neprospěch. Takže Bůh je milosrdný, slitovný, ale v podstatě z něho jde neustále jenom strach, protože muslimové žijí neustále ve strachu, že něco konají špatně. Není ta modlitba, v podstatě už je potom jenom tělocvik. Udělat všechno správně, včas, umět nahradit během ramadánu a už tam prostě pro nějakou tu spiritualitu není prostor. Prostě žijete v neustálém strachu, že něco uděláte špatně pozdě. Mohla bych se zeptat? Ano. Nic. Může si to říct sám pro sebe tu šahádu. Až hadu Allah, ilaha illallah, Muhammad rasul Allah. Konec. A když potom opouští církev?
Nemůže. Za opadnutí Bodyslavu je trest smrti a není to tak, že by vám v pátek nakázání řekli, zabijte ji, ale každý muslim ví, že za to bude mít pozitivní body u Aláha, když zabije odpadlíka. Jediná možnost, jak ho nezabít, je, když ho veřejně prohlásí za blázna. Trest taky se může stát, že učiní muž pokání, že udělá velkou očistu, znova řekne šahádu a modlí se, a pro ženu trest je takovej, že je zavřená do té doby, než vezívá umře. Takhle vlastně funguje i u kamenování, že muži se zakopávají po pás, aby byla jakás taká smutnost, že utečou. Ženy musí provést velkou očistu, celé se zabalí do toho bílého roucha a nikovský mozku se potom špatně očišťují. Já se chtěl zeptat, tady to, co nám všechno vykládáte, má to nějakou oporu v tom Koránu, nebo je to ryze o tom, jak to ten imám takhle, samozřejmě islám není jenom Korán. Máte Korán jako hlavní zdroj, pak máte sunu, čili život proroka Mohameda, hadísy, to, jak se prorok Mohamed choval, a vlastně tohle všechno dohromady je nedílnou součástí islámu. Takže třeba hadís o tom, že za Mohamedem přišla cizoložná žena s tím, že je těhotná, jaký má první trest. A Mohamed řekl, že počká, až porodí, ať za ním přijde po porodu. Tak ona přišla s tím, že porodila, tak jaký trest pro ní je. On řekl, že počká, až dokojí, a samozřejmě nějaký hodný spoluobčan se tam přihlásil, že najde kojnou, aby ji mohli okamenovat okamžitě. To je takový ten rozdíl mezi tím, kdož si bez viny hoď kamenem. Takže kdybychom srovnávali tyhle dvě historické postavy jako Ježíše Mohameda. Ježíš nastavoval druhou tvář a Mohamed zabíjel, vraždil, loupil. Třeba u Mohameda je zajímavé i to, že jeho matka Amina, která ještě žila v době džahilia, což je v době temna předislámské, tak archanděl Gabriel za ním přišel s tím, že je to jediná žena, za kterou se Mohamed může modlit po její smrti, aby se dostala do ráje. Neudělal to. Tak je to ta láska k rodičům v islámu. To je hrozně ambivalentní, protože oni na jednu stranu musí svý rodiče bezmezně respektovat a milovat, na druhou stranu ty rodiče se za ně v podstatě nikdy nepostaví. Spousta manželů muslimů, který jsem znala, byli bity, ale fakt brutálním způsobem. V podstatě to bylo domácí násilí a jejich vztah k matkám byl takový, že vždycky našetřili na tu cestu do Alžíru, ale věděli, že matka byla ta, která jim nikdy nepomohla. A tak si ještě navíc vemte, že když muž odjede někam na cesty a má doma třeba 7letého syna, tak ten syn v ten moment, kdy tam ten otec není nebo nějaký jiný mahram, tak vlastně může svým matce říkat, co má, nemá dělat. Jaký je to potom zdravý vztah, když 7leté dítě určuje, co jeho matka smí a nesmí. Takže vlastně Korán, Sura a Hadísy jsou základním pramenem islámu. A tam vlastně všechno je, a samozřejmě, kdyby tohle byla mešita, a kdybyste nebyl by tady jakoby hlavní imám, který samozřejmě může být mluvý odkud, a vy byste byl v ten moment z těch všech lidí nejvzdělanější v islámu, protože jste přečetl třeba půlku Koránu, když to zbytek jenom třetinu, tak vy můžete vydávat fatvy a vydávat různý rozhodnutí zrovna v ten den. Protože hierarchie je tam síťová a není pyramidová v tom islámu. Takže záleží na každém, jak si to vyloží, a nikdy nikdo to nemůže odsoudit, jako že je to špatný. To je hrozně velká výhoda pro muslimy, že vždycky záleží na jednotlivcích, jak si to budou určovat. A není nikdo, kdo by řekl, že je to špatně. Můžu to, co znamená sotva hierarchie? Prosím? No, že vlastně třeba jdeme tomu, u katolíků máte papeže, který vydá nějaké rozhodnutí a ostatní se na tom nějakým takým způsobem shodnou, nebo vydá tiskové prohlášení, dejme tomu pro společnost, co zrovna, nevím, na nějaký společenský je. Když to v islámu nikdo takovej není, protože my se tam jakoby kryjeme. On nikdo nemůže říct, že bojovníci ISIL jsou v rozporu s islámem, protože dokonce jeden z učenců z Al-Azhar, což je velmi významná univerzita islámského práva v Egyptě, řekl, že nemůžeme říct o bojovnících ISIL, že nejsou muslimové. To by se za to museli prohlásit oni sami. Takže my nakrásně můžeme si myslet, že konají v rozporu s islámem, ale žádná islámská autorita to nikdy neodsoudí, protože nesmí. Protože rázem by se stával též odpadlíkem. Ano? Tak,
věc je rozvědové vztah nebo manželství s láskem a napadám, že to by zřejmě už jak se řeší zdravotní péče o ženu. No, takže třeba Saúdská Arábie, kampusy, kam jezdí český zdravotní sestry, dejme tomu, a lékařky, protože muslimky můžou sice studovat, ale pak už nikdy tu praxi nemůžou vykonávat. Pamatuji si, jak nám právě Badr říkal v Kuvajtu, že byli s ženou, pokud by se třeba stalo, že tam žena omdlí, tak je třeba překročte, nikdy jako muži nepomáhejte. No a záleží vlastně jenom na otci, bratrovi, synovi, jestli do té nemocnice odvezou nebo ne, když třeba v Saúdské Arábii žena nemá ani řidičský průkaz a v podstatě nemá ani ID kartu nebo něco jako občanku, tak tam polovina populace neexistuje. A taky se to třeba děje tím, že se jenom vystřihne kousek v Abáji, aby se podíval zrovna, jestli je to fakt slepák nebo ne. Bohužel to zní hrozně zvláštně, ale bohužel to tak fungovalo. V Brně se stalo to, že jedna slečna paní, byla to běloruská, měla manžela Alžířana a byla po náročném císařském řezu a zrovna tam byla její tchyně z Alžíru. A ona je hrozně nutila do modlitby, ta izba praskla, začala krvácet. A její desetiletý syn zavolal zdravotníky a oni ještě viděli, v jaké situaci tam je, tak se ptali, jestli mají zavolat policii. A ta tchyně ji překročila, šla dál a řekla, to nás nezajímá, nebo dvážejte ji nikam. A to se děje v Česku, takže bohužel no, těch možností moc není. Ale proto tam vlastně velmi žádaní jsou třeba čeští zdravotní sestry a lékařky, kteří jako jediný můžou nějak tu praxi vykonávat. No nicméně tohle to asi platí na Čechy i jako na cizince, že jo, jakož já jsem teda 06.07 jsem žil v Londýně. No. Po okolností jsem se tehdejší přítelkyní nastěhoval do muslimské čtvrti. Když to tam bylo ještě relativně OK. Dneska, když to vidím už čtvrtý, kde se kouknu na YouTube, co se tam děje, noční hlídky a tak dále, tak jim z toho hodně zle. Po té době tuhle tu otázku sleduju nicméně. Ale já jsem jelikož jsem chodil denně na metro kolem Mešity, denně tam a zpátky, viděl jsem, co se děje, chodíte kolem těch lidí. Vidíte, že nejlepší terorista světa Osama bin Laden, tak váš soused, protože v Anglii si smíte dát na STZ cokoliv, tak si dá Ládina. On bere sociální dávky na Anglii, on má zadarmo běžení, on má zadarmo základní potraviny. A na STZ, když se dá bin Laden, tak si dá Ládina. Ale třeba to byl i ten můj Vali, který mě oddával, on se jmenoval Badr a byla velká bitva u Badru, kde se vyvraždilo spousta Židů a narodila se mu dcera a dali jí jméno Hazva, bitva. Takže bitva Hazvatul Badr, hezká rodinka. Naprosto normální. Já ještě chci říct, já jsem se tady s podobným příběhem, jaký máte vy, tady krásná holka z Krumova, kterou tam prostě vyškáčte lapají, pěkně zpívají, tak která se tam vzala v Anglii v Iránce. Jak to skončilo, nikdo neví, protože můj kamarád, který se s ním stýkal, normálně chodili večer ven, dvakrát do měsíce, tak najednou se k ní sledla země. Takže nikdo neví. Nicméně začínalo to podobně jako u vás. Ale chtěl jsem říct, slyšel jsem tam taky příběh české sestry, která šla právě do Saúdské Arábie, jak říká, ta sestřičky jsou tam žádaný a tak dále. Odešla tam a vyprávěla, že stála frontu v lékárně, kdy prostě poslali vizivu nějaké léky, stála frontu v lékárně a za ní stál frontu český muž Čech, který na rovinu oslovil česky. Občas to také někdy poznáte, prostě já jsem pan Dej taky na rovinu poznal českou holku, mluvil jsem na ní česky, ona mi odpovídala anglicky, nebo asi počet prohozený větář, jsme si začali fakt bavit česky, takže někdy poznáte. On ji oslovil, oni se zpřátelili, a ona vyprávěla, že když šla s ním na kafe, že prostě si chtěli povídat, tak to bylo tak, že se kafe udělalo do termosky a hodinu jezdili autem po městě. Přičemž on jí sám nařídil, že kdyby se stala jakákoliv havárie, kdyby tam umíral nebo co, tak ona musí utíct. Přesně tak. Nesmí ustat. Což nechápu prostě, že opravdu jsme Češi, máme úplně jiný zákony, jinou víru. A ona prostě v nějaké zemi a ona by byla bytá za to, že ona je Češka, on je Čech a pokud nejsou seznamení, tak by se měla zachránit život jako zdravotní sestra, tak bych pušil. Je, protože žena nesmí šívat na muži, o tom jsme se bavili stejně jako muž na cizí ženu.
A k tomu ještě jedna z muslimek pracovala ve východním Londýně už před 12 lety jako porodní asistentka. A říkala, když se tam třeba narodí dítě Somálce nebo Egypťance, tak mají přímo formuláře na to, aby se to zapisovalo na sociálku kvůli ženské obřízce. A že stejně odvezou ty děti do domoviny, obřežou je tam a vrací se s obřezanýma dívkama. Respektive jsou i mešity v Londýně, kde se kteří domlouvají za určitý obolus finanční, jak to provést. A jde to naprosto, naprosto, vlastně vzniká paralelní společnost. Protože šaria, ať se nám to líbí nebo ne, teď to bereme, je nadřazena demokracii. Muslimové v tom žijí. Stejně jak jsem říkala, že muslimka, která má šátek, je nadřazena všem těm špínám bez šátku. Neuděláte nic, prostě ty zákony jsou naprosto nevymahatelný. My jsme jako společnost momentálně strašně bez zubí. My nejsme ochotní, my v demokratické společnosti jsme se dostali do situace, že není žádná legitimní možnost, jak odsoudit něco, s čím nesouhlasím. Vy, když si vezmete hosta na návštěvu a on vám potřebný začne říkat, že budete vařit jinak a budete se chovat jinak, tak se s ním rozloučíte. My tu možnost už nedávno ztratili. Nebo doufám, že nestratili, že tím, že se o tom bavíme, tak nad tím přemýšlíme a víme, že se to dá řešit jinak. Jasně se vymezit, pojmenovat problém a až je pojmenovaný, tak s ním bojovat. Ale bohužel zrovna ta Saudská Arábie, a jsou to v podstatě i Emiráty, můžete se tam držet s holkou za ruku a dostanete se mimo hotel do uličky, kde stejně funguje něco jako hotel v Saudské Arábii a taky máte spoustu problémů. Kamarádka žila v Ománu, protože její kamarád dělal hlavního fotografa rodiny šejcha. Jezdili do pouště, 5 hodin do pouště, aby se mohli bavit. Ona Australan, ona Češka, nešlo to. Teď jí psal z Ománu a už je to půl roku a ještě jí ten dopis nedošel, takže cenzura funguje. Dobrého pomálu. Ano. V sámských zemích prostě z toho ženy nemůžou studovat. Kdo? Ženy. Já jsem si to můžou. Třeba v Iránu je mnohem víc studentek na vysokých školách, protože oni si tím zvyšují jakoby svoji cenu. Čím je vzdělanější, tím může dostat vyšší věnu, ale pak bohužel už to praxi nevykonává. Málo kdy začne pracovat. No ale jasně, Afghánistán, Pákistán a tak dále. Vůbec nestudujou a já se chci zeptat, proč, jestli je to proto, že by přišli do toho kresu s mužem, nebo prostě nějaký nařízení, že nám to má právě. Protože ono, pro každého muslima je důležité, aby znal Korán, to je jakoby základ, a protože už jako ona už nic víc nemusí, když stejně celý život bude zavřená v domácnosti maximálně s chýní a 10 dětma. Pak jsou takový ty osvícenější země, třeba Irán, před pár lety to byla samozřejmě Sýrie, Libanon, Jordánsko, Irák svým způsobem byl, samozřejmě i za Saddáma, aby to nebyly žádní krasoduchové, sekulární a fungovalo to úplně jinak. Libanon, Paříž východu, 80. leta už bohužel minuli. Jako ty možnosti tam nejsou, jako nemělo by se ženám bránit ve studiu, ale když je za ně zodpovědný otec, manžel nebo bratr a ten rozhodne jinak, tak ona nemá možnost, jak se z toho vymanit. A ještě, říkáte o tom, co se všechno s ní nesmí, co se nesmí dát na telefonu, tak já si říkám, jestli to teda jako v posvětě muslimové dodržou, nebo jestli jsou teda jako... No, pokud to nedodržují, tak to dělají navzdory islámu, ne v souladu s islámem. A vy jste sama řekla, že existuje perská kultura, samozřejmě. Takže oni můžou... To je hodně zajímavý, protože když si vezmeme perská kultura, velmi rozvinutá, pak přišel 79. a jak dopadl, že jo? Když si vezmeme, že Mohamed byl schopen zakázat a zrušit všechno, s čím nesouhlasil, takže zobrazování postav, bamiánu, vlastně teď nedávno Afgánci zrušili ty sochy Budhy, takže to byla vlastně buddhistická společnost, tak se dostáváme k tomu, proč třeba nezrušil tu tolik zmiňovanou ženskou obřízku, když byl schopen jakoukoliv kulturnost a jakoby vymazat. Protože existuje samozřejmě hadís, že Mohamed šel okolo obřezávačky a jediný, co řekl, ať neřeže moc hluboko. Takže když vám někdo bude říkat, že ženská obřízka je neislámská, možná je neislámská, ale s islámskou kulturou se šíří po světě. Takže je zakázaná.
nesmí, ženy nesmí, můžou tančit třeba na svatbě, ale jenom mezi sebou. Žena nesmí tančit před mužem. Žena nesmí nosit podpatky, protože klapotem ho může svádět. Žena nesmí chrastit svýma ozdobama. Dokonce jsou i fatvy, protože třeba na internetu si najdete fatva banku. A dokonce je fatva na Evropskou unii, protože tady je spousta homosexuálů, že muži by se neměli používat parfém, protože ti můžou svádět jiné muže. Vy, když půjdete po ulici, dejme tomu, co by muslim, uvidíte před sebou hezkou slečnu, otočíte se za ní, tak je to její hřích, že ona vás sváděla. Proto vlastně i ti umírnění muslimové se dostávají potom do těch situací, že raději chtějí, aby ta jejich žena chodila zahalená, protože ostatní spoluvěřící by je minimálně pomluvili, anebo by se to řešilo na těch pátečních kázáních, jak mají být ženy zahaleny, jak ten muž si má vydobýt to právo, protože je to jeho nezadatelné právo a on musí, on je ten živitel a na něm záleží, jak ta rodina bude vypadat. Dokud je neznám a nedělám to, nebo dělám jinak, tak to není hřích. Takže já pokud bych hrála na flétu a nevěděla bych, že flétna je zakázána, tak se nic neděje. Ale jakmile mi to nějaká dobrá duše řekne, tak už je to špatně. Od té doby to nesmí činit. Tak je v pořádku. V podstatě ano. Ale na druhou stranu musí chodit do mešity modlit se a vzdělávat se, nebo měl by se vzdělávat, takže zase se dostává do té situace, že hrozná schizofrenie. Prostě oni nikdy nebudou spokojení, vždycky budou hrozně nešťastní a z toho vlastně pramení spousta nepravostí. No jenže tím, jak bude číst Korán, protože minimálně jednou za rok musí přečíst celý po Ramadánu, tak se to všechno rozumí. To myslím, že to bude spíš něco z hadísu nebo sunni a vlastně je to myslím... To tam fakt je. A ještě jednou? Že v podstatě podle toho, co říkáte, tak žena, ideální žena, protože sámu je kodící dělohat. Jo, takhle, no jasně, no, protože to znamená, nejlepší... že se stala v rámci toho náboženský chyba a ta žena dostala i mozek, když tam musí být tisíc těch pravidel, co vlastně žena myslí ideální... Jedna z možností, jak se žena dostane do ráje, je, když zemře jako šahid při porodu. A to je přesně ale to, co potom těm spoustě holek konvenuje, protože najednou oni jsou těma matkama, chtějí být matkama, ale už jakoby samozřejmě nepřemýšlí nad tím, co bude následovat dál. Já když jsem chodila do mešity a ptala jsem se právě na hijáby kamenování, tak jsem se bohužel zpětně dostala k tomu, že vám lžou neustále. Že vám řeknou úplnou pravdu s tím, že počkáš, budeš muslimka, teprve to pochopíš. A třeba ta slečna, co mi tehdy pomáhala, my jsme se potkali po x letech, co ona byla v Austrálii, přijela do Česka, a tak mě Muník řekl, hlavně neseznamuj s těma hodně zahalenýma, ona by to nemusela pochopit. Takže opravdu tam existují proudy, kdo koho s kým na začátek seznámí, komu tolerovat barevnou ozdobu na šátku, komu tolerovat vyšívanou abáju a podobně. Ale postupem času vám řeknou, že přece studujete a víte, co je být správnou muslimkou. Může se ještě zpátky zeptat na tvojí dceři, když teda chodila do školky, když jsi byla jako tou úplně muslimkou, tak zakázala si teda potom, aby hrála na tu flétu, jak si to řešila? Ne, pak jsem odešla do islámu zrovna. To byl jako ten důvod, protože já ještě zhruba rok po rozvodu jsem natočila islám po Česku a tak dále. A takže rozvod nebyl rozhodně důvodem k mým odchodu od islámu, jak mi je neustále předhazováno. To je dobrá, to prostě debilé, to je, jestli je to Ind, Čech nebo Ukrajinec. Prostě narazila jsem na kreténa. Ale právě postupně díky dceři jsem začala zjišťovat právě ty věci, jak se tady ptala paní, že dokud to člověk neví a nepraktikuje, to toho to nepálí. A já podnější miluji film, Almodovara, miluji divadlo, miluji operu. Tak to byly přesně věci, kterých jsem se nechtěla vzdát, ale stávalo se to, že Pavli, ty jsi byla včera v kině, a jasně, a víš, že bys tam neměla chodit, a říkám, a jak to víte, no kluci ze
cinkárně tě viděli. Nebo slečna, která šla na kopy ještě tehdy na Masaryk, seděl Adidas, naproti byla směnárna. Její manžel byl tou dobou v Emirátech u rodiny a ona za hodinku měla telefon. Iri, ty jsi byl něco kupovat na sebe? Prostě ta kontrola je velmi, velmi, velmi silná. I v té úmě, dejme tomu, těch 500 lidí, co třeba v Brně bylo. Já bych se taky chtěla zeptat. V každém národě jsou rebelové a inteligence. Je to umyslím tak, že tam nikoho takového nemají, když tolik miliard, já nevím, jestli jsou jich 3 miliardy. Třeba Ayn Hirsi Ali, Somálka v Holandsku. Tam nenajde se vůbec nikdo, kdo by chtěl udělat nějaké narovnání a něco změnit. To jsou všichni buď radikální, anebo blbí, tupí, hloupí, přinažení, zalednutý, poslušný. Jak to je? Každá novota, takzvaně PIDA, reforma, je cestou do pekla. Takže každý, kdo to chce... Ano, ale oni vám to takhle řeknou, že cokoliv byste chtěl reformovat, tak se dostáváte do pekla, protože už jednou to bylo sesláno, naprosto dokonale a nikdo by neměl mít touhu na islámu něco měnit, protože Mohamed je pečet proroku, konec, tečka. Takže on se cyklí v tom, že je to to nejlepší a taky vám potom každý... Je hrozně zajímavé to, že každý muslim vám řekne, že čím víc proti němu tak muslim by se na zemi měl cítit jako cizinec. Takže čím víc ho nechápeme, tím víc ho utvrzujeme v tom, že koná správně. Ale když jako cizinec, tak jako host se chová slušně. Ale on nemůže, protože islám je to nejlepší pro všechny lidi a on musí dělat dawa. Souvisí to se vzděláním? Ne. Tam vzdělání neexistuje. Samozřejmě, ale potom všechny ty bombové útoky by z Madrid udělali sofistikovaní mladí vzdělaní muži. Žádní deprivanti, kteří by byli nešťastní z toho, že vyrůstají někde ve chlívku. To na změnu nevypadá nikdy. Ne. Tady ta změna, jak říkám, reforma proběhla v 19. století. Abdul Vahábe, takzvaný vahábismus, který v Saudské Arábii, je ten správný očištěný islám, který šel ke kohání. Zpátky, no, oni se vlastně nemůžou vyvíjet, protože jakýkoliv vývoj je zakázaný, protože kdo bude chtít reformovat islám, tak je vlastně hrdý. Můžu do toho, já vám do toho dám vstup. Ano. Samozřejmě i v těch nejdrsnějších islámských zemích existují kritici islámu, včetně teda ateistů, včetně lidí, jako třeba Kadáví, Saudská Arábie, kteří za to sedí 10 let, jsou kamerováni, obyčování a tak dál. A prostě objevují se tu a tam a pořád znova a jak se zdá, tak jich přibývá. Já jsem tohle tomu jako samozřejmě optimista, tuhle válku vyhrajem, jo. A ono jich možná nepřibývá jako najednou, ale díky internetu, díky informačním technologiím, díky prostě moderní době o nich víme, že jo. Když se něco takového stalo v 15. století, tak to prostě krocili a nikdo to nevěděl. A dneska jich přibývá, dneska třeba existují lidi, kteří Maročan veřejně zcela natvrdo založil marocké sdružení ateistů nebo Kyočerka. Asi po půl roce musel se dát utéct do Anglie a asi půl roku v tom Maroku fungoval. Sice jako v poloilegalitě, jo, rodičů mu prostě vytřískali mu barák jako sousedí a tak, ale jako nějakou dobu to jako vydržel. Takže to je jako jeden proud, který tady je, že ti lidi od toho islámu opravdu odcházejí. A tady je to jedna zásadní věc, je třeba od něho odejít rovno, jo, jako prostě snažit se v tom nějak plavat, to bychom mohli nadělat. Ale ten druhý proud je, a to je jako obrovská, tak to aspoň vnímám, chyba jaksi našeho vyspělého západu, nebo jak se to říkáme, že právě těm lidem v tom nepomáháme a právě tyhle lidi hážeme pod ten rozjetý vlak. Protože, co říkají západní představitelé, včetně umělců a tak dále, islám za to nemůže, islám má hodnoty, islám je správný, jo? A tím vlastně těmhletěm lidem bereme vítr z plachet. Ještě samozřejmě více ex-muslimů než těch vyloženě tvrdých zemí typu Saudská Arábie, tak mnohem více jich je v západní Evropě. Čím dál tím více, tak jako tady Pavla hovoří veřejně, že jo, Británie, Německo, Francie, prostě všude jsou, jo. A jsou to lidé, o kterých jde umá a kterým nepomůže ty naše liberální elity na ně prostě kašlou, jo. Protože oni kazí ten obrázek toho jako krásného islámu, že jo, protože každý mrtvej ex-muslim, jo, třeba německý, je jaksi důkaz, že kritikové islámu mají pravdu.
A takže jsou to právě ti lidé, kteří se snaží jako s tím islámem něco udělat, to je ticho, kterým je říkáno, že jsou ti rasisté, náckové, xenofobové a jo. A já bych si Ali krásná somalská černoška, moje neoblíbenější kumusníka hned po Pavle, jo, běžně označovaná za rasistku, jo, přitom je černá kobota. A to, co je vlastně úplně největší zločin téhleté západní civilizace je, že jsme se vykašlali na tyhle ty lidi, protože to jsou naši nejlepší přátelé. A jestli s tímhletím rychle něco nezměníme, tak zanikneme. Protože společnost, která se jako vykašle na své nejlepší přátelé, zaniknou. A my máme v rukách inteligenci. Proč se inteligence nespojí a nehledá řešení, jak to udržet? Jak to prostě přemoc? Proč? Inteligence se nic toho dosáhla. Kde jsou ty páty, když všichni, já nevím, velitelé, politici, mají šanci něco udělat a nedělají. Proč to nepovrstí? To máme vzít lidé, jako musí dělat dobré, vezměte si to, že my operujeme s tím, že když na ně budeme hodní, tak oni budou hodní na nás. Že když na ně budeme zlí, tak se budou radikalizovat. Ale fungovalo to v 70. letech, většina iráckých syrských studentů prostě na islám kašlala. Islám pro ně byl něco, jak pro nás křesťanství. Měli ramadán, tak třeba nejedli. To bylo všechno. Začali se radikalizovat, kdy jsme jim dali mnohem víc pravomocí. Oni berou naši humanitu, berou jako naši slabost, bohužel. A on vám to řekne i každý muslim, to, že na něho jdete s blížným slovem, tak pro ně jsme odpad. Že to je problém, protože dokud tady neustále budou neziskovky, patřím státem, to znamená z našich daní, kteří se budou tahat za naše peníze studovat lidi, kteří potom de facto infiltrují komplet celou Evropu. Třeba v těch 70. V 70. letech bylo právě třeba zajímavé, že ti Syřané nebo Iráčané, kteří tady studovali, tak měli v podstatě částečně i embargo na sňatky, protože nikdo z té irácké vlády nechtěl, aby se tady usadili, když už jim dovolili zde studovat, ale aby se vrátili s tím vzděláním do svých vlastí. Že? To byl takový ten celkem zajímavý model. Studuj si v zahraničí, kde jsou lepší školy, ale pak pomož vzkvétat naší zemi. To najednou padlo a mají tady mnohem větší míru svobody. Zůstávají tady, jak pán vlastně říkal, celá Británie takhle funguje, že tam točí se nový ženy, pakistánský komunity si tam má 4 ženy, za pár let se s nima rozvede, ona má 5 dětí. Anglická vláda se vlastně o ně stará a takhle se to cykluje, takhle se to rozšiřuje. To protože nemají úctu k rodičům, nemají úctu k matce, ženám a taky k domovu, testy domovině. Proto se infiltrují sem. Proč? No, oni většinou času taky utíkají, dejme tomu před nějakým válečným konfliktem. Samozřejmě, ale pak zase v té zemi, která jim poskytla ten azyl, chtějí nastolit to, před čím utekli. To je takový ten zajímavý paradox. Třeba tady u nás na Teplicku si kupují velký pozemky a mají spoustu peněz, ještě se tím kluzí. Ano. To jsou nešťastný. Tady je třeba si uvědomit jednu věc, že ti úplně první muslimové, třeba ta partička kolem toho Mohameda, opravdu byla vlastně banda nějakých kočovníků. Partička kočovníků. Ale teď je třeba si jako uvědomit, že islámský letopočet začíná hidžrou. Okamžikem, když se Mohamed přestěhoval z Mekky do Medíny a začal infiltrovat vlastně novou společnost. To, že předtím nějaký 12 nebo kolik 20 let kázal v té Mekce, to předtím se narodil a tak, to jako není zajímavé. Zajímavé je až ten okamžik, když jde do nové země nebo nového města a tam začíná šířit islám. A protože každý muslim i dnes by měl ideálně jako napodobovat Mohameda svým životem, jo, tak domyslete to. Tím, že on se jako stěhuje z místa na místo a tam šíří islám, tak se chová přesně, i když to není vůbec Arab, ale je to třeba co já Indonézán nebo Běloch, jo, tak tím se chová vlastně jako ten pouštní kočovník, který přichází někam šířit ten islám. No to jako není, že by nebyli úzku k domovině, ale to je o tom, že prostě je to win-win situace, jo. Odstěhujete se z nějaké prostě chudé díry do nějaké bohaté díry, dobře pro vás, a ještě šíříte i slavno, tak jako. To muslimové se dokážou dost dobře odpěšně vyvědovat mezi sebou. Asi se šíti. A otázka je taková, jak jsou v rámci Evropy, v rámci České republiky mezi nimi? Strašují.
V Brně vlastně mešita, která je na Vídeňské, tak je v podstatě sunnická. Šíité jsou pro sunity mušriky, či i politejsky, protože mají kamínky, protože se vlastně si položí nějaký kamínek, na kterém se ještě navíc modlí, takže vlastně jsou to přidružovači, takže mají modly. Byl tam, nebyl, myslím, že to byl přímo, nevím, jestli to byl Karadáví, kdo byl v Brně, a ten, když to zjistil, tak řekl, že všechny šíity je potřeba vypráskat. Jediný irácký sunita je vlastně Munir Hasan al-Rawi v Brně, kde všechny seminárny mají suniti, ale vlastně nikdo se s nima nebaví. Proto teď v Praze vznikla od Al-Firdaus, od Badra, Eknaifita škola, která je vlastně v podstatě mešito a tam se ti suniti stýkají. Ale mezi sebou se nesnáší v podstatě. Ani by se neměli navštěvovat, protože pro sunity jsou též heretiky. Naše tance, ano. No, tak jak je to poměrně početná tady u nás? Oficiálně nejsem si úplně jistá. Říká se, že 10 tisíc, já co jsem jezdila třeba každý měsíc do Prahy na Blatskou, na setkání českých muslimů, tak tam těch muslimek, dejme tomu, byla stovka na těch setkáních v Brně a Ramadánu. Se pronajímaly sportovní haly, 300, 500, a to byly ženy, které jsem já jakoby bezprostředně znala. A procentuální zastoupení Češek? Mezi tím většina, protože ty muslimky rodiny už potom nechodí do mešity, protože to jsou fakt jako BMO, Black Moving Object, který nejsou úplně viditelný v té společnosti. Takže ty ostatní teda přijali, která tu svou roli, ty pepětelky, která... Třeba jedna holčina měla manžela Kuvajtěna, což byl taky paradox v tom, že Kuvajtěni si nesmí brát češky, to mají vlády zakázáno. Protože když přijdou do Kuvajtu, tak napřed dostanou byt a pak se jim staví barák a veškerou zdravotní péči mají v podstatě zadarmo. Tak si to nechtějí takhle jakoby nechat dorobit po Evropě. Vzala si Kuvajtěna, žila s ním kousek od Vídeňské v luxusním bytě. Měli chlapečka, takový blondiáčka, typický Kuvajtěn, prostě blondětej modrooký, jak se jim běžně rodí. Šahen. No, akorát on se s ním potom rozvedl, prohlásili za bláznivou, dítě ji odvezli jako holčičku k rodině do Kuvajtu a nikdo s tím nic neudělal. Dětská lékařka s tím nic nezmohla, sociálka s tím nic nezmohla, najednou se po něm slehla za ní. A ona nemá absolutně žádnou šanci si ho vymoct na zpátek. Protože tady neexistuje úmluva o vracení dětí. Zajímavě je třeba Alžír versus Česko. Kámoška, co měla Alžíře, ona zamanžila, tak ona má 4 kolonky v pase na 4 ženy. Když se jich narodil syn, tak stačí, aby zavolal na alžírskou ambasádu, oni mu tamto dítě automaticky zapíšou, aniž by ho kdy viděli nebo viděli rodný list. Česká vláda to neřeší. Hostinnost nás přivede někam asi do roku? No, my tak dlouho budeme hodní, až... Ale nemyslím si, vedeme to tak, že nás je tady spousta, nějakým způsobem o tom hovoříme, jsme schopni o tom diskutovat. Nemyslím si, že může fungovat multikulturní společnost, může fungovat multirasová. Jestli tady budou Arabové, Černoši, Žlutí žít vedle sebe na základě nějakých zákonů, není to vůbec žádný problém. Navíc islám není rasa. Nacismus taky nebyl rasa a byli jsme schopni se s ním nějakým způsobem vypořádat a taky neříkáme, že to byl problém jenom pár lidí, kteří ten nacismus špatně pochopili. Ta celá myšlenka byla špatná a byli jsme schopni se od toho odprostit a nějakým způsobem to zpracovat. Chci věřit, že se nám to povede taky. Musí. Protože arabská kultura nebo perská jako taková, třeba říct, že jídlo, kulturnost, divadlo, filmy, všechno zajímavé. Akorát potom přišel jeden pouštní bandita, který to celý zrušil a má pocit, že může neustále vrtět celou společností. Takže rozhodně nechce, aby to vzniklo jako nějaké linčování Arabů a podobně, protože Moroni, velká katolická společnost, jsou tam pravoslavní. Bohužel, ti jsou teď největší obětí, protože když to vidím, tak v Sýrii, kde mám ještě rodinu, mám tam tátu, tety a asi tak s tím bratrem sestřenic, tak zatím je toho pod vládou Asada. Ale no, ještě tak týden to vydrží. A pak co? Koho my vezmeme jako za uprchlíky? Křesťany, kterým tam hrozí smrt, nebo ti, kteří utíkají, protože mají peníze? Děkuji. Já jsem tam si říkal Moroni nebo Moroni? Moroni. Moroni, co třeba v Libanonu? Zmínila jste jako reformu
islámu na začátku 19. století vahábismus mohla by se přiblížit, co tato reforma v úvodovkách přinesla k lepšímu za změny? Ne, tato očistila od těch nánosů moderních, aby to bylo zpět ke kořenům. Bez hudby, bez žen. Prosím? Utužila, přesně tak. A vlastně v islámu neexistuje nic jako odluka státu od církve. A to je vlastně i ta šaria. Nemůže, protože šaria od sňatků, přes dědictví, žena má polovinu svědectví muže, takže když proti muži svědčí ženy, tak musí být dvě ženy, protože v podstatě mají polovinu mozku, nic si nepamatují, díky mozku dalšímu cyklu jsou labilní, tak se musí neustále utvrzovat v tom, jestli je to opravdu pravda, co zažili. A jak se mají děti chovat, když vám někdo zabije dceru, jestli za ní budete chtít peníze nebo nic, to všechno je šaria, nedílná součást islámu. Proto nelze oddělit moc světskou, moc náboženskou. No, tam se věci, když se tím zůstává podobí, že vlastně, nevím jak to promluvat, posuzují se kde jaký novoty. Tak když se kupujete tady kupy po západní Evropě, ty muslimové vlítají letadlama, jezdí v autech, někdy v Amerikách. To vám řeknu, že před mešitou stál rubr za 2,5 za 3,5 milionů korun. Normálně. Lambo za 8 mega, kde na značce má v angličtině napsáno, já jsem velmi špatný. A tak to stojí před mešitou. To, že používají zbraně, které prostě nevyvinuli, vyjmenoval bych to asi velkou částku. Jak se to vlastně zakazují veškeré novoty, protože můžete využívat od káfirů nebo od nevěřících to, co je k dispozici volně. Mě by zajímalo, jak vlastně vypadá bohoslužba, nebo jakoby to setkání v našich, jak dlouho to trvá, má to nějakou strukturu? To tam přijdete, lítá tam milion šest lidí, je tam hrozný hluk, pak je chudba, jakoby to kázání napřed v arabštině, pak v češtině, pak jsme časem zjistili, když jsme to porovnávali, že v arabštině se většinou kázalo něco jiného než v češtině, pak po konci tam je Dauha, čili prosby, takže aby se zemičil Izrael, aby v Afghánistánu vyhráli a tak dále. Nevím, modlitba trvá 10 minut, tarawih třeba na konci ramadánu trvá třeba hodinu, protože ta modlitba je hodinová, tak dlouho to vlastně jako jde. Ale pak se tam ještě ti lidi schází, debatují, potkávají se, poznávají se. To bývalý pátek a v sobotu jsme bývali s holkama právě, že jsme učili cizinky češtinu, protože tam byli třeba 5 let a neuměli vůbec česky, protože pak chodili třeba jenom zmešit jej domů a zpět. Ano. Já jsem to nepřeslechla, ale vlastně podařilo to zvést díky tomu, že manželství souhlasil. Ne. Že jsem hrozně moc chtěla. Prostě... Takže žena nemá šanci. Může se rozvést, když vrátí věno, které dostala. Když máte co vrátit. Když vás učil Koránu, tak nic nevrátíte a nerozvedete se. No, jsem vrátila prstinek, odešla jsem a za půl roku jsem podepsala smlouvu, že po ní nikdy už nic nebudu. Jste mluvila hodně osobně, já se chci optat, jestli jste věřící nebo ateista, a věřící určitě, ale už žádná institucionalizovaná společnost, církev, nic takového. Protože myslím si, že víra cokoliv je natolik intimní záležitostí a že jakmile se do toho začnou zasahovat mnohem víc lidí, tak už to nikdy není o tom osobním prožitku a zážitku, ale o tom, jak vy se vymezujete v určitý společnosti nebo vůči těm, co něco po vás chtějí nebo nechtějí, kteří vás potom nutí věřit tím jediným správným způsobem. Takže jste popisovala takhle diktatura? Naprosto. Islám teda má zájem o konfrontaci? Islám... Nastavíte druhou tvář, ukážete to za poslední. No, to je křesťanství, že jo? No, to je křesťanství. Pro muslima je to slabost. Ano, pro muslima je to slabost. Thank you.
Tak vám poděkoval za dnešní poklidné posezení a promluvení. Poděkoval hlavně Pavle, jak to tady zvládla všechno a šťastnou cestu domů, co dá říct.